Jak fungovala disciplinární komise, řídící komise pro Čechy v sezóně 2022-2023? Tak musím říct, že se jednalo o velmi zajímavou sezónu i z pohledu disciplinární komise. Chtěl bych poděkovat kolegům. Každý v středu jsme zasedali, několikrát jsme měli pozvané funkcionáře a hráče na naše zasedání, takže musím říct, že fungovala standardně a věřím tomu, že i velmi spravedlivě. Musela disciplinární komise řešit v této sezóně nějaké významné případy? Ano, musela bylo jich více. Asi musím říct, že s ohledem na agresivitu a některý fenomen fenomén vůbec ve fotbale, který se to zvedá a to je jakási vulgarita, tak bych možná vyzvihnul napadení rozočích v našich soutěžích a také i v nižších soutěžích, protože ty známý případy byly například Živanice, kdy jeden z hráčů napadlo jak asistenta rozočího, tak se pokusil napadnout rozočího a v těch nižších soutěžích jsme viděli třeba například tady v Praze na Chodově eh, exces, který opravdu do patří a musíme s tím něco dělat. Jak jsou na tom hráči a funkcionáři s disciplínou? Tak já bych řekl, že i s ohledem na aktuální situaci, která je ve společnosti, tak se nám to horší a je zapotřebí, aby jsme se tomu tématu věnovali a aby se tomu nevěnovala jenom disciplinární komise pro řídící komisi Čechy, ale zároveň, aby se tomu věnovala celá fotbalová asociace. Myslím si, že tady musím vyzvihnout, že se nejedná jenom o seniorský fotbal, ale i více o mládežnický fotbal a agresivita a vulgarismus mezi mládeží nám stoupá a musím říct, že je to vidět i na statistice, protože udělování červených karet v mládeži se nám velmi zvedlo a musíme s tím začít něco dělat. Musíme více komunikovat s funkcionářem a tady bych chtěl opravdu apelovat na všechny funkcionáře, trenéry, aby jsme se tomu věnovali, protože je to hrozba pro český fotbal, je to hrozba pro nás, pro všechny a musíme tvrdý signál vyslat směrem ke společnosti dohnutí, že tak toto nechceme. Takže bych chtěl poprosit i výkonné výbory na okresních a krajských úrovních, aby se tomuto věnovali. Jsou to právě okresy a kraje to místo, kde musíte nejvíc komunikovat? A my si myslím si, že tam musíme začít. Musíme začít od spoda, musíme jít potom vejš a my plánujeme společně s řídící komise pro Čechy, že do okresu a do kraju vědeme v rámci nějakých metodických seminářů, kdy se budeme bavit o tom, jakým způsobem se dají uplatňovat předpisy v rámci fotbalové asociace a chceme vést diskuzi a chceme do toho zapojit nejenom teda členy těchto komisí, ale samotné trenéry a funkcionáře a členy výkonných výborů při vašich výjezdech do kraje jaké téma tam bude asi nejvíc rezonovat tak určitě musíme otevřít fenomén sociálních sítí, protože to vnímáme jako další a novou hrozbu, která je strašně důležitá. Hráči především mladšího věku si přes sociální sítě si můžou vyřizovat některé účty, jako by řečeno, s rozočími, s dalšími spoluhráči, protihráči. A já si myslím, že na to musíme reagovat, že budeme hledat asi i vnitřní diskuzi, jestli není zapotřebí změnit disciplinární řád a zavést nový skutek, pro který by mohli být hráči potrestání nebo funkcionáři a myslím si, že to bude velké téma do budoucna, protože doba digitalizace přináší právě i tento fenomén, že se každý může za nějaký anonymní profil schovat a může i v rámci fotbalového hnutí například někoho napadat či urážet.